Ahoj, tady je Snoper a už máme prázdniny. Teda všichni ne, třeba když jste policajti, tak ještě asi nemáte. To vám teda nepřeju, protože já už mám a jdeme hrát. Dáme si 1v1. A musím vám říct příhodu, která se mě stala asi před 15 minutami. Hrál jsem dvakrát proti stejnému Zergovi. Poprvé tak vyhrál hru stylem A-klik. A druhou hru tak jsem ho kanon rushnul Zerga. A měl potom tak strašný lagy, že mám podezření na to, že má nějaký programek. Na to, že když se mu nedaří, tak tady tímhle chce prostě protivníka znechutit, aby líbil, aby tu hru prostě vyhrál. Protože to není normální. Tu hru předtím tak neměl ani jeden lag. A asi o 5 sekund později, co to našlo další hru, tak mu to začalo neskutečně lagovat po tom, co jsem hodil ten kanon rush. Takže jestli jste se s něčím podobným setkali, tak bych byl rád, kdyby se to tam napsali, jestli to fakt jenom není moje domněnka, protože to fakt neskutečný. Absolutně se nedalo hrát. A já si tady musím upravit. Tak. Takže jestli jste se s tím někdy setkali, tak prosím o report. A my už jsme na této mapičce, ani nevím, jak se to jmenuje, protože ho nemám rád tady tuto. A hraje proti nám Teran. Terana taky nemám rád. Cu Erola FDP. Já. Vůbec nevím, co mele ten člověk, ale no, já půjdu do školy až 6. a co vy? Můžete napsat, jak to tam je, jestli to mají všichni stejně. Já si myslím, že to vždycky nebývalo stejný, že všechny školy šly stejně do školy, že to začínalo stejně. Like balls. Of steals. Shit, tam mělo být A. Posral jsem to. Bodeček si se mnou chce psát. Děláme dvě gateway. Ještě nemá dostavenou ani tu první. A já dělám druhou. Let me. Tak. Uděláme něco velice zákeřného proti tomu Teranovi, který si myslí, že mám, že jsem gay, že mám rád koule. Že mám rád velký koule. Tak mu ukážeme, že nemám rád velký koule. Doufám. A mám jít expu nebo to rychle ukončit. Dívá se na něj, on mě najde. A půjdu expu.
Já si srandu, kde vzal 3. Jde moc mariňáků. Oh shit. Tak to úspěšně ustál. Já jsem neřekl ani slovo, jakým jazykem. Teď si počkám, až vyjde trošku furt her. Dále. Rozjedeme upgradey. Bez blinku se tam bojím mít to. Moc riskantní ten. Tak už máme jedna na útok, jedna na obranu. Nicméně. Pořád nestačí proti Teranovi. Klikneme si 2-2. Cože už má blink? A už má. Doufám, že naletíš tady na ty. A
Upgrady mě teďka pomohly hodně, to já zase nic neříkám. Full focus je full focus, no. Proti 0-0 je to paráda. Teď jenom slaughtered. Ale tohle jsem si vůbec nevšiml. Mě to nezahlásilo. Nevadí, nevadí, jdeme ho dostat, protože nám teďka klikne 3-3 a on má jaksi 0-0 a to nestačí. Už zhoří. Nej! Kolik má? 1-1, paráda. Nenapsal ani GG. Asi jsem na něj měl moc velký koule. Tak to byla taková ukázečka, jak se dá hrát proti Teranovi, když máte pressure ze začátku a on nejede upgradey a hned mu napíšeme cash. Chat.
Big balls, yeah. It's not online. Balls. Můžu jsem jim psát. Podíváme se na graf. Army, to je jasný, resources, to je jasný zase od něho, ten on prostě vede na tohle. Upgrady, to je jasný, protože jsem to speedoval. Worker, tak to je dobré, no, tady jsem mu to, nikde jsem mu to vlastně moc nevzal, akorát tady trošku na 20 zpátky, pak se zase rozjel, tady jsem mu hodil velký ztráty, tady ještě větší, on je tady taky hodil velký. Dohromady jsme jich udělali, sakra, kde to je tady? Ty vole, on jich udělal 91, to mi pase. Tak tuhle hru mě zase zachránili upgrady. No nic, je to celkem dlouhý, další video bude, protože jsou prázdniny a já se teda jako budu hodně, jako hlavně učit, jo, po prázdninách, ale třeba se najde vteřinka, kdy nahraju nějaký 1v1, arkádovečka tam dlouho nebyla, tak uvidíme, uvidíme, se Septimem se určitě nějak domluvíme, zahrajeme něco, takže se nás určitě, jestli nás nemáte ještě v odběru, dejte do odběru. No a tak sledujte nás, že jo, jsme za to rádi. Tak, příjemný svátky a ahoj.